Tak to bude už brzy možné vidět mnoho Pražanů během jízdy metrem. Vedení města tam totiž nechává zavést mobilní signál. Prozatím se jedná o linku C, a to v úseku mezi stanicemi Muzeum a IP Pavlova. Do konce října se ale signál rozšíří o další stanice. Je to pilotní projekt, do pilotu jsme pustili teď právě ten signál na této trase. A do konce tohto měsíce října by měla být pokryta celá trasa až do Rostyl. To znamená, že si lidi budou moci zavolat. Kromě mobilní sítě budou mít lidé během jízdy k dispozici také 4G signál s rychlým přenosem dat. Z linky C se pak bude pokračovat i do dalších tras. Pracovníci mohou technologie instalovat pouze v době, kdy je metro uzavřené. Zavádění služeb do metra je tak časově náročné. Pokrytí jednoho úseku mezi dvěma stanicemi zabere 2 měsíce a vyjde na 10 milionů korun. Tyto náklady jdou všechny za provozovateli mobilních sítí, to znamená za operátory, a Praha ani dopravní podnik v tom teda nemá žádné náklady. Budete to využívat, třeba ten signál? Samozřejmě, určitě. Já si myslím, že to je jako dobrá věc. Využiju to určitě. Určitě, ale neřekl bych, že bych, vlastně mám signál. Je dobrý? Dobrá informace, díky. Už v loňském roce město spustilo veřejné Wi-Fi připojení v prvních 6 stanicích metra. Kompletně by mělo být pražské metro pokryto signálem a internetem v roce 2022. Jan Varga, Televize Praha.